Tak jdeme dál. Docvičili jsme a jdeme se nahlásit do rychtáře. Nazdar, testiku. 720p na streamu je bug Twitche a když si dáš pod kolečko, pod ozdobený kolečko pod streamem, tak dej tam něco jako vyskakující přehrávač. Prej to fixlo všechno. Jo, už ho dávám pryč. Počkej, běžím dobře? To je ten rychtář, jo, tak jo. Nezapomeň si nasadit nový luk. Tady. Je celkem drahý, jo. Měj se hezky. She was stuck with that scoundrel for years. I know, but the executioner? Čau Mati, jsem přišel popřát všechny lepší narozeninám a zase mizím, aby si mi to spoileroval. Všechno lepší, děkuji ti moc. Děkuju. To se bude těžko odcházet, co? Podívej se na teda té. To někde. Je nahoře někde, ne? Už jsem dostal nahoru. Šávě trošičku tmá, kolik je hodin vlastně? On je 8 večer, no, už to zapadá. Jinak až tady bude tma, tak je tady fakt tma, jo. Já už teď tady nic nevidím, teda upřímně. Já asi do blbě, ne, tyjo. Ne, dobrý. My respects to you. Tak. Tady nic nového, i když on možná bude mít What's life like in Ratai? jinou hlášku. This is a manorial town, and our lord hasn't got himself tangled up in affairs of state, so it's peaceful here. Master Bailiff, is there anything of interest going on here? Nothing of interest to me, thank Christ. I'm to put myself under the bailiff's command. Ah, so you're the young man Sir Radzig appointed. Yes. Very well. Sir Radzig asked me to test you a little, and as it happens, you've come at the right time. We've a few disputes to settle. It seems some of your former neighbors have been acting quite inappropriately. I was hoping having one of their own on the town watch might help sort things out. I'm not sure. I'm just a boy from a forge. Not anymore, lad. Now you're a part of Sir Radzig's retinue. That brings responsibilities. Have you been to see Captain Bernard? I have. He trained me, and then Sir Hans Capon challenged me to a duel. I see. Sir Hans Capon likes to measure his strength against others. But be careful, Henry. Noblemen are quick to anger, and you don't need that kind of trouble. Well, anyway, you're going to assist my town guard. Come to the church in the afternoon. Yaroslav the watchman, Nightingale they call him, will wait for you there. He'll show you around the town and teach you a little about keeping the peace. And you need to stop by the armory to pick up some gear. Yes, bailiff. Nice. Gear. Nemusím krást. Pěkně. Tak. Nastup odpoledne 11:19 se Slavikem na hlídku. Jo, tady nám co dělat. Tak to jdeme pryč. Tak jo, podíváme se na questy. Hlídka, nastup odpoledne mezi 11. a 19. Kolik
kolik je hodin teďka? Tak 9, ne? Nebo 8. 8 hodin. To podle mě stihneme. Já si myslím, že stihneme od... A co je tohle? Jo, ok. Tak jdeme si do zbrojnice pro výbavu. Dear people, don't leave a poor woman to starve. Sigismund took everything I had. How does life in Rat... I suppose it was kind of them to take us in, but then they just left us to fend for ourselves. Nobody gives a damn about us. Did you find out what actually happened? Folks say it was an account of our silver and how Sir Radzig sides with the king. Jsem něco dostal, ale nevím co. Ok, achievement, nebo já nevím. Jaký level up podle mě. Tak jdeme si pro zbroj. A jdeme s ním přijde úžasná ta grafika. Dobrým osvětlením to vypadá dobře, jako teď tady prostě jako live cycle, takže večer prostě tady... Počkej si na den, až bude sluníčko, anebo až bude noc. Nebo bude začne pršet, to úplně úžasně. Když je shadow, tak ta grafika tě moc prostě neusilní, no. Tak, ale grafika tady je úplně fantastická. To je nahoře, ne? Počkej, jak se dostanu nahoru? Ale já tady prostě nic nevidím, jo? A už mi to začíná štvát. Čau. Hey! Ahoj. Jak vylomit zámek? Já jsem nepřišel krást. Já jsem nepřišel krást, já to mám to povolený. Jo, možná mezi 11 a 19, ne? Oni už vlastně nemakají. Oni už vlastně nemakají teďka. Tak jdem do hospody, ne? Počkej, a tady to zní, jako kdybych to mohl vyzvednout rovnou. Počkej, nemám s tím pokecat? I was told to pick up a kit here. I'd say there's not much room for improvement. You already look as good as any vassal, but your wish is my command. If my memory serves me, you're entitled to a helmet, a gambeson, and a club. That's all? You want a kiss and a hug as well? I mean equipment. It's quite enough for patrolling the town. You're there to stop trouble, not start it. Výborně. Dáme si čepici. Dáme si to pro šivenici, tohle můžeme zahodit, to je nějaká věta. Nevím, možná si mohl prodat. Tak, ty vole, vypadám jak frája. Že jo? A ty botičky. Ten límec je nějaký buglej trošku, no. To střelíme. Ale máme jako porouchané věci, měl bych si nějakým způsobem opravit někde. Tak jo. Takže tohle máme. Mezi 11 a 19 musím zajít. Tak skočíme do hospody, uvidíme, co tam bude. Skočíme do hospodky. Přenejmazy, děkuju. Good health to you, sir. Do you know if there's anyone around here who could use my help? Could be. Bertold, our local gamekeeper, was looking for help with something a while back. Why don't you ask him if he still needs help? OK. Místní lovec, jo? A to je kde? Či to je nová aktivita nějaká? To podle mě není on, ne? Tak jdem se tam podívat, co to je. Já nechápu, jak někdo může přijít.
hra má prostě špatnou grafiku. I've lost everything. Jako... Že... Tahle grafika za 50 euro? Úplně dostávat, jo. Ty, taková grafika za 50 euro? Co toho dojíš? Je to fantastický něčím. Něčím je to fantastický. No, podíváme se na tu aktivitu, vůbec nevím, co to je. A pak půjdeme spát. Ráno musím hlídkovat. A najíme se. Ok, tam nemůžu. To je možná nahoře. Těžko říct, kde to je, no. God be with you. Any chance of some work here? Jo, to je, no jasně. It all depends on what you're ready to do, my lad. As I'm sure you've noticed, the roads around here are swarming with Jo, možná brigands. ještě, Sir možná. Hanush has declared quite a reward for dealing with them. So what do you think I should do about them? We know about one of their encampments. It's to the east of Ratai in an abandoned mine. I don't really mind how you deal with them. Anyway, the leaders generally wear spurs, maybe like they're pretending they're nobility. Who cares? In any case, bring me the spurs, and I'll take it as proof that the deed's done. Very well. I'll see to it. Tak tam můžeme jít teďka v noci, protože oni budou spát? In addition, Sir Hanush has offered a reward for every bandit who's killed. So take a good sharp dagger. You'll get a bit extra for each ear you bring. Isn't that a bit barbaric? Barbaric ways for barbaric times, my boy. That does make sense, I must admit. Tam bychom mohli jít, jako no, protože oni budou spát v noci, že jo. Takže naklikneme si ten quest. To je tohle. Jo, tady. Tak jdem tam. Ahoj, Fejzne. Ukaž mapu. Tak tohle je to městečko, to už jste poznali, jo. A tohle je ta mapa. Nerovný. Tak jdem. Dobrý, a jdem tam. Čekaj, kde je výjezd? Tamhle. Všechno lepší, Mazi, hodně štěstí, zdraví a vždycky u PUBG více super spotů. Děkuju moc. Je to graficky náročnější na hardware jako Skyrim, nevím. Můj komp asi znáte. Hele, Dan? Čo, Dane? Mám na maximální detaily, na ultra úplně víc, co nejde dát, tak mám 110 fps. Pocity ze hry, a já už jsem to jako víceméně říkal xkrát, ale ve zkratce je to super, je to fakt dobrý. Neměl bych si vyspat? Já mám odpočet 84, to jsem úplně v pohodě. Já podle mě zvládnu další den. Jedeme najít bandity. Všechno lepší, Mazi, díky Markus, díky. Město nehoda. Jak ta
Jež, to je daleko. Plní dojmy a po 15 hodinách mě to neskutečně baví. Mám tak jako 14-15 hodin nahráno a je to úplná fantazie. Tak, asi půjdeme pěšky, ne? A musím si dát pozor, jo, už. Tam je něco vzadu, ne? Nevidíte tam? Vteřinku. Já nevím, jak se schovávalo už. Nějaký to, mám nějakou Diku nebo něco? Já nemám. Já tady nic nevidím, já mám strašnou tmu tamhle. Nějaká hlídka, ne? Kur... No. To já si nedám teďka, no. You're in the wrong place at the wrong time. Over here! Where is everyone? Vytáhni ten meč. You get what for? Over here! God. Jaj. Ty vole, ten mi dává pecky. Běží další bodec. Můžeme fejknout a tohle je váje, jo. Počišník. What's the matter? Come on! Už by jako mohl chcípnout, dostal takový chrán. Dobrý, máme. Tak. Můžu se nějak healovat? Jaj. To je mentál, ty vole. You all get what for? Ty vole! Jsem v hajzlu. Jsem Já nevím, kde mám poslední loot, jo. Já nevím, kdy jsem naposledy jako si mi to uložil. Jesus, look what... Hlídka, aktivity, dobrý.
než jsem tam jako dojel. Ale očividně na něj nejsem ještě připravený, jo? Očividně na něj ještě nejsem připravený. Jdem se vyspat raději, to nám půjde líp, si myslím. Hej! To nám asi půjde o něco líp. Ale jednou jsem zvládl, jo. A teď jsem schoval louč, bolek, teď jsem schoval louč a on si mě všiml ve tmě, teď jsi to viděl, ježišmarja. Tak, čo nějakou hospodku. God be with you, good sir. Do you know if there's anyone around here who could use my help? Počkej, ale tady bylo to? Většinou se šlo koupit nocleh u toho. A kde já vlastně můžu spát? Já si teďka nejsem jistý, kde můžu spát. Ale počkej, teďka můžeme okrást tu páničku bohatou. Jestli třeba spí nebo něco. Nevím, Kuba, nevím. Tak. To je ona, ne? Co tam stojí? Tady jsem se spavnul, byla postel. Aha. To je ona. Já přece nemůžu okrást jen tak jako to, ne? To si mě všimnou. Bohatým rád, chudým dávat. Okradní bohaté paničce 50 grošů. Tak jo. Co reputace? No když si nevšimne, že jsem mi ukrad, tak to je v pohodě, ne? Aha. No, to je blbý, no. Jak není ona? To je ona, to vidíš to, že je Bčko. No, sejbovice je já už nemám sejbovice ani. A? Jako rozhodně nechci krást takhle jako na veřejnosti, jo? Ani nevím, jak se volkuje teda, protože chodím prostě jak mentál. Ale mohlo by jít spát, no. Už jinak se spát, ne? Nejde si zase sednout, že ne? Vlastně to blbou pochodeň, tak se podívej pak, jakože... To je pak tmavš, to bude. Nejde schovat pochodeň, já nevím, jak se schová pochodeň. Kapslokem volk? Kapslokem, nice. Ale tady by mě nemusel nikdo vidět. A tam někde je. I feel a bit sorry for Elishka. Sorry? She was stuck with that scoundrel for years. I know. But the executioner? What the hell are you doing? Uděláme to jednoduše. Počkáme, až půjde spát, dáme tam půlnoc, jo. To se dá jako přečkat.
Počkám, až půjde spát. Snad to po pomoci spát bude, ne? No, venku už nikdo není, všichni spí. Tak, jdem zjistit, kde je. Šla domů. Tady v tom baráku. Že bych něco viděl, jo? Jaj. Tady je pes. Mám vůbec nějaký maso. No tak to je blbý, no. To je jako blbý, no. To já si myslím, že to je jediný vchod do baráku teda. Já nemám maso. Nic? Já nemám maso. Nic. Ne! V pohodě! V pohodě! Já nic. Dobře, tak a možná kvůli louči? Možná mě teďka neuvidí, když vypnu louč? Já tam nic nevidím, ty vole. Pane bože. Is there something you need? Maso. No nic, jinou noc teda. Dobře. No jdeme najít postel. Vy jste řekli tam, kde jsem se vzpomněl, tam byla postel, ne? Dá se tady někam lehnout? To by mi stačilo. Asi ne. Husej, mi psá se zbláznil, ne? Kde se můžu vyspat? To je What are you doing here? Get lost, or you'll have me to reckon with. What the hell? Já prostě nemám místo na spaní. Já prostě nemám místo na spaní tady nikde. Kde můžu spát? V táboře? Ale já to prostě přečkám, jo, budu prostě unavený, budu hladový, tady prostě někde přečkám, tyjo, na stole. Jako většinou jsem viděl, že v hospodě si šel pronajmout nocleh, jo, ale teďka ten bodec neměl, no, tak tady prostě přečkáme, no. Co se dá dělat? Bude mi trošku tady odpočetost na nasycenost, ale nevadí. Všechno lepší hlavoskopová, děkuju moc. Ne, hostinec právě jako neměl z nějakého důvodu. Většinou to má ten hospodský právě.
Tak. Mrkneme na tu ženskou a mám asi 5 hodin a pak se musím hlásit ve službě. Ahoj Ivanovem, čau čau. Jo, asi jsem měl jít na druhou hospodu. Neukázal jsem ji, nedostal jsem se tam. To je tady, že jo? Ona ještě možná spí, ale ten pes je ty vole... Jo, on jde pryč? Oh, to je moje šance. Hey, what are you up to? Who's there? What's... Pane bože, ty jsi mental. Dejte mi někdo maso. Nemáš maso? No, nebude mít. Hospodsky bude mít. I'll be with you. Počkej, on možná ještě není v práci, takže nechci obchodovat. Ach jo, to jsem nevymyslel. Budu muset někde odpočinout teda, jo? Dej mu zelí, je to pes vegan. Je jasně. To je středověký simulátor, hamstra. Tak. Ale koupíme obvaz, to se nám bude hodit. Ale ta pálenka není pálenka na heal. Přidává trošku zdraví. Koupíme jednu kachničku. Potřebuji asi syrový tady. Vařená konina. Vařené vepřové maso, to si koupíme. Že mu bude chutnat. Koupíme raději 2 pro jistotu. Tak, to nějak vysmlouváme. Asi špenek. Can we do something about the nákladníku, děkuji ti moc. Well, we can try it. See now, I knew we'd come to an agreement. Tak a jdeme pro toho psa, ale já to chci prostě okrást a mít to za sebou. Počkej, ona už je někde jinde. Ona už není doma. Jako dává to smysl samozřejmě, jo, ale když se kraje. Kam to jde? Babo! Děláme to potom, ona se vrátí. Jdeme udělat ten quest, jo. A je pitomá, ty vole. Na wander? Co je wander? A zkusit si nechat opravit oblečení. Já vlastně mám nějaký, nemám? Takový ty nářadí kovarské použít. To je na meč. Na štít. Aha. OK. Ale jiné nářadí nemám, to musím koupit. Jiné nářadí nemám, to bych musel koupit.
To lidi vteřinku. Kam se nastupá? Tak, jsem tady. Tak jo, tak jdeme na ten quest. Kde se mám hlasit? Here I am. My name is Henry. We're supposed to go on patrol together? I see you're kitted out. Ready to get going. I'm Nightingale. Aren't you that lad the mill wench brought here on a cart? Teresa. Yes, she rescued me. She turned up with Captain Robot and his knights. All honor to the girl. She has bigger balls than most men. Tell me, how did you pay her back? Well, I thanked her. That's not much, is it? You should go and see her when you get a chance. So, how did you end up in the service of the bailiff? Quest mi tak děvče jako Teresa. I wanted to enter the service of Saradzik, but he sent me here to learn. And learn you will. You're lucky, lad. Saradzik must like you. Most lords would have just sent you on your way. Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns to make sure they lock up in the evening. I'm ready. Don't forget, I'm supposed to try you out and, with the help of God, teach you something. So I expect you to deal with any misconduct yourself. I'll make sure you don't do anything too stupid. Let's go. This is our church, St. Matthew's. It serves not only as the house of God, but as the crypt of the Lords of Lipa, our masters. The gravedigger lives right round the corner. The priest, too. Our parish priest. A man shouldn't speak ill about servants of the Lord. This is our rat house. Pretty big, eh? The bailiff and his hands live there, and our maestro proto-notarius, the scribe. And the jailhouse. You don't want to see the inside, not even as a guard. Naturally, we have an executioner too, but he doesn't live in town. That wouldn't be proper, as I'm sure you know. He lives by Gallows Hill, the other side of the creek. This pillory was brand new in autumn, and 2 people have already been rotting on it. The swordsmith lives here. Já už tam všechno projetý. I wouldn't beg good neighbors. What the hell is going on here now? Go and check it out, Henry. Church. Go back to York. Is sport? I don't want you here. Is that manure pile not big enough for you? What are you two screeching about? Stop making such a ruckus. About time you turned up. This filthy beggar thinks. My name is Jane. No one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and stink in front of my shop. I want you to get rid of her. Čau, co máte za problém? Já se jmenuji Jana. Dobře, děkuju. My name is Jeff. What's the problem here? This is my shop, and I won't have beggars sitting on my doorstep. Let her go and squat in the square.
She won't be in anyone's way there, and there's plenty of folk to pick from. Must you sit here, of all places? Yes, I do. Why? Folk drive me away wherever I sit. I can't keep walking all day and night. No. Jděte někdo bankobovi na den, prosím. Někdo kdokoliv, děkuju. A vyvedl si UFC, ty ještě nemetlo. Ještě ne. Co mám dát jako? Co byste dali? Nechytám. Vyhnat. Křesťana, vyžení, nechytám. Vyhnatý. Zahraj to na víru. Zahrajeme to na víru. Can't you show us some Christian charity, Armourer? What? Have you any idea how much I've given away in alms? Even to this witch only yesterday. Is that true? Might be, might not. Did you get any alms or not? Yes. From the armourer here? I don't know. And even if I did, that was yesterday, and my belly's empty again today. That's true. What would you know about it? No a teďka jo, mám nějaké schopnosti jo. Mám +1, protože jsem ve městě jo. Ale když jí dám groš, tak je všechno vyřeší, ne? Nebo nevyřeší? Že jo, dáme jí groš a všechno vyřešený. I to kupec nebude najetý, asi bude mít já jí dám groš. Here, Jane. Take this and be on your way. Yes. Yes, thank you. I'll go right away. Right away. God bless you, Henry. And what happens if she comes again tomorrow? You give her more? You're making a mistake. Give them coin once and you'll never see the back of them. If you say so. No. Já jsem nasranej, ne, teďka. Slevu asi nedostanu, co? Jesus Christ be praised. Děkuji. Trénink? Opravy? Can you show me how to repair armor and weapons better? Certainly. I'm interested in more advanced techniques. Wouldn't you rather learn the basics first? To ještě máme vytrénovaný. Well, to ještě nemá vytrénovaný. I'll think it over. Ale tak ta žebráčka je z mýho původního města, to jsem jako musel to si zastat. Henry, we're wasting time. One more time so you don't miss anything. Your old neighbors are living here now. It's a bit of a shithole. Even so, you should be thankful to Sir Hanush. If the town burghers got their way, your folk wouldn't be let anywhere near the town. And now our people aren't too happy with him. Some fools are even calling for Sir Hanush to finally hand the fiefdom over to the young lord, Sir Hans Capon. Sir Hans's father, old Sir Yeshke, may God rest his soul, kept it till he was an old man. Then he retired from it, first to Moravia, then to eternity. Sir Hanush is managing the fiefdom until Sir Hans comes of age. They're related by blood somehow, the same great-great-grandfather or some such. The time's coming soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. What is it? Koukám na recenze na Steam a fakt mi jsou vyloženě zábavné, tak tam nějaký přečti. Statistiku.
A proč nejde 1080p, dej ozubený kolečko na streamu a dej tam vyskakovací okno nebo něco. Mazi, všechno nejte, brácho, mladej, hodně zdraví a vše kolem se přeje a zmizím ponožit do kinokám, tak se nebudu spoilerovat. Děkuji ti strašně moc, díky za 5 kilo, Jožo, děkuji moc. It looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around. Je to chyba, Lulejze. Dej ozubený a vyskakovací přehrávač. To se fixne pak. Se stojí házet peníze? Ano, 100%. 100%. We've also got the baker's shop here, and that mad merchant Wolfram Pruder. Pruder has a pretty daughter, but he keeps her on a short rein, which the young bucks are none too happy about. I heard he even keeps the poor lass locked up at home all day. There's one alehouse here on the market square, the Trader's Tavern. The other's up by the gate. We'll be going there later. Tak nevím, Skopy, on to prostě bobnal u Twitche, není to u mě chyba. Disi, děkuji ti moc za subíka, díky Disi. Nebudu muset 8 hodin chodit po městě a hlídkovat, že ne? Let's move along to the inner bailey. Look here. See that filthy beggar? By Christ, I'll show the bastard. No. Comfortable, are we? Arms, please, sir. Who do you take me for? Are you stupid or just insolent? Well, what's the matter? Stupid, then. There's no begging allowed here, so pick up your stinking arse and haul it somewhere else. Who am I bothering here? Me. Us. Everyone. If Sir Hanush saw you here, he'd take a whip to you. All right, I'm going. Damn beggars. You offer them a helping hand, and they want the whole arm. It's not like the rules aren't clear. Beggars belong at the church. Here's the forge. The blacksmith has some trouble, and he's not working at the moment, but his apprentice is standing in for him tolerably. I hear you're a blacksmith's apprentice, too. You lot could help if needed, couldn't you? Us? What do you mean? You and your master, or your father, whoever taught you. They... What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalitz. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. So am I. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. Kostky. Si můžeme zahrát jako minihra. Jsem vratajich, ano. Jsem teďka vratajich. The Rate fiefdom is pretty big. Naturally, it starts here by the town and continues along the Sasau River all the way to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill, lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Merhoyed. Master Smill is in charge of Sir Hanush's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'd take you a year to make head or tail of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. Zahrát si hru ve hře. Slyšel jsem, že jak je možný, že hra za 50 euro má třiáčko, má takovou ošklivou grafiku, tělo. Takže má ta hra má takovou ošklivou grafiku.
be with you, Benesh. How goes it? Well enough, Nightingale. It's quiet today. Good. Where's Moimir, anyway? Isn't he supposed to be here with you? Ah, yes. He hasn't turned up yet. Oh, I see. Now, where might he have got to, then? I don't know. You don't know, eh? Let me tell you something. When the bailiff finds out Moimir's slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No? So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He was thirsty, so he... Went for an ale. We know how that goes. Come on, Henry. Let's go and find that idler, and you'd better talk some sense into him. O, pozor, my běžíme. Už neuklouzneš. Ale for me. What is it? What the fuck are you doing here when you're supposed to be on the gate? Move your carcass and go and guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff, or God forbid, Captain Bernard. Out! Come and sit with me, Henry. Let's have a drink. That fool got me all worked up. Shouldn't we be on patrol instead of drinking? You're eager, aren't you? Don't worry, even watchmen are entitled to a break. Except the ones on the gate and the tower, of course. But that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Listen, since we're sitting here anyway, how about a little game? Why not? Napovědá. Aha. Takové ne. Napovědá, jo. Takže pokud máš zájem o hazard, můžeš si v každé lepší hospodě zahrát kostky. Cílem této hry pro dva hráče je něco jako dosáhnout určitě počet bodů. Jasně, hází se 6 kostkama, hráči se v házení postupně střídají. Body se získávají za každou vybranou jedničku, 5 a 3 a více stejných kostek, to následně. Takže jednička je za 100 bodů, 5 je za 50 bodů, 3 stejné čísla jsou za 100 bodů. Cože? Což ještě klasické kostky, já neumím hrát kostky, jo? Takže ještě jednou. Takže kolo začíná pro hráče hodem 6 kostek, z nich vybere jasně. Zběrnými kostky pak může házet přes F znovu a postup. Celý háček v tom, že když v hodu nepadne ani jedna bodovatelná kostka, všechny body na házené kole propadají. Potřebuje končit včas, než významné neroste riziko, že nepadne žádná bodovaná kostka, tak jasně. Takže potřebuju prostě jedničky a 5, jo. Ale pokud budeme mít 3 čtyřky, tak 3 stejné čísla jsou za 100 bodů, vynásobené hodnotou čísla, tedy jasně. Nějak to zkusíme, nějak to půjde, ne, neumím kostky, no. Takže chápu, že dám bokem jedničku a 5. No a pak jsem hodil 5 a 6. Jen jedničku. Jen jedničku. A házet znovu, jo? Dobře. Ty vole. No a neměl bych teďka jakoby ukončit, protože chápu dobře, že když teďka nehodím jedničku z těch zbývajících 2, tak prohraju. Takže mě teďka stačí jakoby zaskorovat a ukončit kolo. Je to tak? Je to tak? Ano, ok.
God's holy hat. OK. Tak hodíme znova. Jsem nějaký dobrý v té tom. No, vzhledem tomu, že vedu, já bych to ukončil teda. Ne? Mám to ukončit? Když chcete vědět, tak on hodil 2 a 5, heavy, no. Ano, ukončit. Překosky zkus, ukončit. Musíš hodit minimálně 300 pade. Ukončit, dobře, ukončíme. No balls. Now you. No z dvojek nic nemám, takže mám vložit 2 5, ne? A hodit. Že jo? Ajaj. Jo, mám tam 5. Myslíte, že hodím ještě 1 5? 3 dvojky tam máš? Aha, já myslím, že mám potřebuji jenom 1 a 5. Jo, tam jsou vlastně ten násobek, já jsem blbec. No jo, pojďte do mě, dívejte se, jak hodím 5, jo? Dívejte se. A je tam. Finished. Uměl postupku nebo co? To postupku je taky něco? Já můžu mít postupku, ne? Když mi padne teďka 2. Co? Jak to funguje? Teďka, hele. Mám 1, 3, 4, 5, 6. Cože? Jak teďka to funguje s tou postupkou? Hraješ to blbě. No je mi to jasný, že to hraje blbě. Ne. Tak to nie. Co to meleš? No mám 1, 3, 4, 5, 6. Ber 1 a 5 a házuj znovu. Kde máš 2? No nemám 2 právě, tak si myslím, že ho budu házet 1 až tam bude 2. Je postupka musí padnout na 1, je takhle. Tak jaká je šance, ty vole? Takže 1 a 5 a hážu znovu, jo? OK. No 3, 4, tak ukončit, ne? Ukončit. Že jo? Prostě ukončit teďka. Je to tak? Je to tak? Všechno a znovu hážeš. Označit a ukončit. A 5 nemám označovat. A če všechno označím, že jo? Dobrý. Nebudu hrát kostky! Nie. Raději Gwent. Just one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and closing the taverns. Isn't it still a bit early? I don't know how it was in Skalitz, but here in Rate we close up at this hour. Look. Except of course during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see. Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind, the bell is hanging outside the Rathaus. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the Market Square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rate at night without a torch. Here, take this one.
OK. Zazvoň na zvon. Dobře. To je Dan? Co to je? And they say he has a hard time finding a woman. Ten voják neměl loučce, že jo? Který voják neměl louč? Tady ten, že jo? Nemůžu mu nic říct. Se flákají, no. Se prostě flákají. Jako když točíte video pro nějakou velkou firmu, kde na skladech všichni musí nosit přilby, natočíte nějaký záběry a pak to záběru vidí šéf a začne se vztekat, protože ty jeho zaměstnanci nemají přilbu a díky někomu možná někoho vyhodili. Tak to je něco podobného. Tady někde nás zvon, jo? Tady asi ne. Je tam na zdi. Já ho viděl, já jsem vás zkoušel, jestli to vnímáte. Třikrát jsem měl, ne? Tak ne. On to jako zacinkalo třikrát. Ty vole, jsi fakt slepej. No koukal jsem někam jinam. Just like that? What I heard about him, he's a right skinflint. And what did Betty have to say? She was well pleased, as you can imagine. Even more when I told her Tonda will take everything she makes. That's great. A bit of extra coin never hurts. A Mazi, děkuji ti moc za suba. A Frost Hunter, díky vám moc za suby, díky moc. And the canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk, he dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. no, we can see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. I toast, gentlemen, to pigs and prelates. God save their bacon. Forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Rattay. No.
It's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. Aha. Jsem na nakládačku. Now. Come here, little... Teach that insolent pup a lesson. Jaj. Jaj. Ty vole. Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Hell? Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannes, the bailiff ordered me to... Silence! You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting? Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities of the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. Okej, Barty, díky moc. Okej, očividně jsem odemkl takových questů tady zase. Odemknul jsem na další quest. Sedí se s ptáčkem zasvítání na horním hradě. Za prvý, já potřebuji se vyspat, protože mi začíná přicházet únava. Ne? Jo, 50. A jdeme, sakra, už okrást tu. To je ona, ne? Ona mi nic neřekne. Já si nejsem jistý, jestli dokážu okradnout jako z boku. To jsem nechtěl. Výborně. To jsem potřeboval. Ok, běž spát prostě, jo? Běž, už spát, ty vole. No nemohl jsem krást, když na ně všichni koukají. Nechám je vyspat a v noci to zkusím. Už mám to maso, jo? Však hra už by měla fungovat, nefunguje? Je tady, ne?
Kde? Tady, no. To je ten barák, že jo? To je její barák vlastně. Tak, tady by měl být pes někde. Tady není? Tady není pes? What are you doing there? Nic, nic. Hey, what are you... Tak jo. No to je blbý, no. Ty vole, medovina. To si dám. A vínko si dám. Mrkev. Ok, tady to není. Čím se kope nebo z toho? Já nevím vlastně. Napovědá a bodnout, zaháknout, počkej. A skočit, šplhat. Vzdát se. Fkem očividně se kope. Očividně Fkem. Fkem. Kde ona spí? Kde tady jsou dveře? Sundej zbraně, tolik necinkáš. Myslíš, že to má vliv? Aha, no tady má nějakého strážnýho. Hlučnost poskočila z 57. Aha, ok, nice, děkuji za radu. No! Jsem to pokazil. No.
A teď ještě chodím pomalu, protože to mám moc těžký. Musím si na sebe něco dát. Nebo já jsem něco sebral blbě? Myslím, že jeden můžu zahodit. Hey, you! You! Halt! Nah! What are you talking about people? Nah! Be off right now, or I'll fucking see you off. Jesus. Dobrý večer. Dobrý večer. You committed a violation. You're under arrest. Ach jo. Enough. No jistě, kopni si ty vole. Caught you. And now you'll pay for all your crimes. What? Don't pretend you don't know what I'm talking about. I've got you for thieving and other things too. Don't waste your breath denying it. This definitely won't come cheap. You'll learn crime doesn't pay. Just my luck. Look, I can't tell you anymore. The fate of the whole empire hangs in the balance between King Wenceslas and King Sigismund. High politics, you know? Not a peep to anyone. My heart bleeds for you. Damn it. Here's your coin then. All right. Ach jo. Just make sure it doesn't happen again. Give me all the things you stole so I can return them to their rightful owners. Ach jo. Já jsem to pokazil, moje vina. Only bandits creep around in the dark. Tak kde je ta čůza, co má lehký spaní? Ty mi, já jsem dal těch 50 svých peněz, co jsem měl, jo? To je ona, ne? Ukázal jsem, vole, mrtkev. Výborně. V pohodě. Keep your hands off me, you! Christ, watch out! Já mu ty prachy prostě... Who's there? What's that? What are you doing there? Dobrý? You! Stop right where you are! Surrender! You've You committed have a to crime answer. for your law breaking. You were seen thieving. You should have thought twice about what you were doing. That will land you a fat fine. Oh, come on, my friend. You know I'm in the service of Sir Radzig Kobyla, don't you? What of it? The law applies to everyone. Damn it. Here's your coin then. Že já nedal těch 50. Purged yourself before the law. But I'll be keeping an eye on you. You can be sure of that. And since I trust you as much as I trust, well, a thief, I'll just search you to be on the safe side. Better hand over the loot now. Vadab, děkuji ti moc, díky strašně moc za suba. Ale já to kašlu, jo, já mu prostě dám ty prachy, vole, fuck this shit. Ale já se potřebuji někde vyspat a já vůbec nevím, kde se tady můžu vyspat. Já prostě nevím.
Kdy se tady prostě můžu vyspat. Hele, tamhle, vidíte to? Viděli jste to tam, za váma? Takže, skončila ta bitka v hospodě a jdeme zkusit ukrást ty peníze ty paní. Bylo jen tak také, no. Nachytá se nastavit dobrý trik. Já můžu jít vlastně nahoru, jste někdo říkal předtím, že jo? To možná vyjde. Dáme si oblečení. Zručnost 0. Well, I never. What? That's great. A bit of extra coin never hurts. Only bandits creep around in the dark without a light. Where's your... What was that noise? Hey, you! Halt! Surrender! You're under arrest for breaking the... No, já už to dělat nebudu. Já mu dám těch 50 a jde do háje, jo. Já jdu spát, kašlu na to, dá se někde vyspat. Kámo, dej mi nocleh. I'll be with you. Víte, že tady není jako nocleh? Good health to you. Zavřel jsem náhodou tu hospodu. Tomu nebude vadit, ne, když se tady vyspím. Si řeknu, že jsem spletl adresu, no. No, já si bych měl mít něco jako kasárnu, jako voják, že jo, akorát nevím kde, už to nebudu hledat, ale u hospodského si vždycky mohu pronajmout nocleh. Skvatery. No a máme i savíka. No očividně nejsem moc dobrý v okrádaní, ani plížení.
Určitě ano, kde je to fantastický. Ne každému to asi sedne, ale jo. Protože je to, není to prostě, není to Witcher, není to nějaká akčňárna, je to takový jako simulátor prostě, jako je to něco pomezi jako simulátoru prostě. Ale mě to prostě uchvátilo, úplně šíleným způsobem mě to uchvátilo. Musím nahoru, ne, teďka? Musím nahoru. Ne každý to rozjede. No to mě zajímalo, jak hra funguje jakoby na nějakým jako průměrném PC. Rozhodně to běží prostě to. Měl bych se ho tam vlastně, co? Máš pravdu. Já jsem oblečený, protože jsem to... Ne, ve tmě prostě nevidíme, ve tmě je tma, no. Prostě ve tmě je tma. To můžu takhle jako zesvětlit něco, ale prostě já to mám taky tmavý, jako jo. O to máš to louč, aby to k něčemu bylo. A fancy. Jako tady bude srás, ale ten borec ještě spí, no. Počkáme hoďku. Že nějaký lektor na noční vidění? OK. Co tady? Mentál. Here I am. I'm overjoyed. Have you got a horse? Yes. Really? What is it? A cart horse? Actually, it's... Never mind. I don't really care. Just try to keep up with me and don't fall off. Be a bit more careful. To je můj kůň? To je můj kůň. Tohle je můj kůň. Musím dostat nějakého koníka. Na foj, ta grafika ošklivá. Tady je hostin s ubytováním. This kind? Yes. I've been hunting since I could walk. If you're not a complete blockhead, you might learn something useful. And if you don't cock it up entirely today, maybe I'll take you again. It's always helpful to have a minion at hand. As I said, I have hunted before, but it wasn't... Chasing bunnies with a pitchfork isn't hunting. Observe and learn. I'll do the best I can, sir. Ten jezdí jak holka, jo. Jinak lidi, můžete postnout třeba, pokud někdo z vás už to třeba hrál. Jaká grafika a procák a kolik FPS jste měli, pokud to se někdo třeba zkoušel. Nemluvím o betě, beta byla úplně mimo. Listen, I wanted to ask you about the Scarlet.
I don't know if... that is, sir, I don't know if that's a suitable topic of conversation for the hunt. We're not hunting yet. I'd like to hear about it at last from someone who was actually there. The Cumans attacked Skallets and, well, anyone who didn't flee. That's what they all say. I want details. Is it really necessary, sir? Arguing with the nobility again, eh? It seems you're a bit of a rebel. No, not at all, sir. It's just that... well, it's hard for me to talk about. I see. So I'll have to get you drunk first. Not sure even that would work. We'll have to find out, won't we? There's a nice little place just north of here. We'll camp there and you can tell me all about it. If you wish, sir. And don't dilly-dally. Let's try and get there before the day's out. To nejsou bugy, to je to, že mu vlezu do cesty, tak on se musí nějak zachovat, že jak to vajíčko se snaží vyrovnávat, to není úplně bug. Mi to vůbec nesebral odpočatost ani to. Kde vám peč už byl? Nějak moc věcí, tyjo, musím něco schodit. Zahodím tady jeden lauč, nevím, proč mám dva vlastně. Možná můžu použít... Co mě to nabavilo. Bring me wine and bacon from the saddlebag. Výborně, vole. Já si... Ten nemohl si říct dřív... For Christ's sake, your lord tells you to bring wine and bacon and you keep him waiting? Who the fuck do you think you are? To je zlý, co? Coming up, sir. At long last. Doručit. Potvrdit doručení. So, are you enjoying being on the hunt? I am, although we haven't actually hunted anything yet. That doesn't matter. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Rate for a while. Listening to Hanush's lectures all day long would drive anyone mad. Je to poslouchám, jo, jen odbíjám si pro jídlo. How come Hanush looks after you anyway? For a start, he doesn't look after me. I'm not an infant blacksmith's boy. Hanush is just managing my property until I'm an adult. When will that happen? What are you implying? Nothing. I didn't mean it like that. I meant that you seem quite adult to me already, sir. Well, it's hard to say. Before he died, my father appointed a council of nobles to decide the matter. Only they can't be bothered travelling halfway across the country just to assess the claim of some stripling. Under normal circumstances, it wouldn't be necessary. The king would decide on my adulthood. Only... The king is gone. Just so. If I may ask, sir, what does a lord like you do all day? When I was little, I was awfully bored, I can tell you. There was always some courtier or teacher dogging my footsteps. Now I spend most of my time trying to learn from Sir Hanush. Governing is no joke, at least most of the time. Only last week I had to listen to complaints from my subjects. But that could be interesting too, couldn't it? My lord, this yokel here empties his piss pot in my yard. And sir, that old hag put a spell on my cow, and sir, my old woman is fucking half the village. Like a flock of sheep, bleating all the time. Even study is more interesting. What are we going to hunt? Humans.
What? Humans? But You should see your face. I got you there. We'll see what we can get. But I'd like to bag a boar. One, at least. And a few hares, too, eh? But what about you? Before I couldn't get a word out of you, now your tongue's loosened. So, tell me about Skalitz. I heard Sigismund had 100 banners there. I don't know, sir. I didn't have time to count them. Both of my parents were killed in Skalitz, right in front of my eyes. The Cumans slaughtered my friends and neighbours, and it was a miracle I got away. I don't know what else I can add. I'm sorry about that. But tell me, I heard in the tavern... What, that Sigismund flew down on a dragon? That the Cumans have horns and hooves? I'm sorry, my lord, but for me, Skalitz isn't a tale of adventure to share over a tankard of ale. All right. I understand. Well, never mind. Anyway, it's too late to go anywhere today. But tomorrow we set off at first light. Got it? Yes, sir. Cože? Kolik je hodin? Aha! Jak jsme vlastně cestovali dlouho, že jo? Tak budeme spát? S ním už nepokecám, ne? God be with you, lad. What can I do? Sir? Not now, blacksmith. Keep it for morning. Okay, no. Ožersa? To si nejsem jistý, jestli mám? Nemám. On mi nedá víno, že jo? A tady... Maso si vezmu. Ale všechno si můžu vzít, ne? Sice chodím pomalu, ale... Jdeme spát. To vypadá pohodlně. Víc nemůžu spát? Hoď psa psu nebo vyhodil, už se kazí? Jsem zaspal. Taková humus deka. No, nejsem noble, no, nejsem noble. To je chyba Twitche, pan Hrofuk, že tady jsem se zase P. Zkus dát F5 nebo zapnout přes ozubený kolečko takový vyskakovací přihrávač. No, tak musíme dneska počkat ještě tak 2 hoďky, no. Stačí, ne? Tak. Když se najíme, vchodí do kotliku. Vodu. Co se mi tady kazí, si říkal, že se mi tady kazí pečená kachna. Zahodit. Maso. Zahodit. Tak ještě asi hoďku, no, ještě asi hoďku. Jo, v tendre, máš pravdu. Máš přehled. Jako mohl by si vstát už, ne? Greetings. What business have you? What are you waiting for? Your lord requires you for the hunt. Really? Such a renowned hunter needs help. You wouldn't dare mock your betters now, would you? No, heaven forbid, your lordship. If that's the way you want it, peasant, we'll meet back here at noon. Whoever has the most hares wins. Oh,
And if you don't have anything to shoot with, there's a crate in the camp with some old hunting equipment. You can help yourself. After all, there's no sport in trouncing some wretch who hasn't a chance in hell. By all means, Sir Hans. Ha! You'll soon be laughing on the other side of your grubby face. And now turn your back for a while. I know a few tried and tested spots in these woods, and I don't want you stealing them. Ty zdrháne, hejzl, ty vole, takhle mluvit zajíci, jo. Takže zbraně, luk, lovecky lepší. Prostě mám hledat zajíce. Prostě jako to, jo. A vedlejší, hlavní, vše. To jdeme tohleto, že jo. Lov osazku začíná. Musím dopoledne nalovit co nejvíce zajíců. Kolik je hodin? No, jasně. Jo, já nemůžu sprintovat, protože mám moc velkou tu. Zahodíme štít. Jestli ne, takový je polorozbitý. A je obyčejný. To zahodíme. Tesák zahodíme. A obuch. Tak, to jsou ty psy. Aha. Well, we had a pleasant chat that time, didn't we, Henry? Okay, hledáme zajíce. A pojď. Ty vole, je to hajzlu. No jistě. No jistě. Ty vole. Stůj! Ježiši Maria. Děláš si mě srandu? To fakt není jednoduchý, jo? Jo, mám ho. Ne? A dost, ty vole. Kde je, ty vole? To byl nějaký divný, nejde nějaký to. Byl podle mě buglej. Aha. A co kdyby hodil mrkvičku na zem? Mám mrkev? Nebo má sušený maso? Tohle se natrefím, ale ne?
Je to prostě těžký. Furt když vystupil, zkusím níž, no. Ale musím mít nějakého tady králík tady. Hej, ale... Straný králice. Oh! Bezte je. Geniální střela, jo. Geniální. Geniální střela. Oh yeah. Oh yeah. Máme ho. Máme další. Headshot, jo. Boom, headshot. Aha, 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 aha. Aha, to víš, že jo. Pohodě. Ty vole. Na první. A jako říkají mi Vasily Zajcev. Johnny Money, děkuji ti moc za suba, díky ti moc. Zaběhu, jo, zaběhu. Ha? Aha. Aha. Ještě developer myslí na lidi jako je mazi a při docházení šípu ty králíky zamrazí, aby se ne... Pojde mě víc. A jako... Říkají mi Legolas, no. To je pravda. Já jsem pohnul zepkou, nevím. Aha. Aha. No počkej, tady budu lovit do nekonečna, ne? Bez tak má nulu, tyjo. Jako nebudu tady lovit 3 hodiny, že ne? Tam ještě 2 a pak za ním půjdu asi. Hledej si čas, je 9, 8 teda, ještě mám jako 4 hodiny, tady nebudu lovit 4 hodiny králíky, zajíce. To přetočím, dáme ještě jednoho a přetočíme to. Tamhle.
jste říkali? Slyšel jsem mazalas? To je pravda, možná když zabiju srnku, tak vlastně ho jakoby trumfnu, ne? Tak musím něco vyhodit. Toho prostě hrozně moc. Já mám prostě moc věcí, no. Ale nemůžu si vylepšit nemůžu si vylepšit postavu už nějak. Ale síla, jeden bodík můžu dát do síly, ale... Potřeboval bych mezek 2 a na to potřebuju 8 level. A já mám stále 6. Divočák. Když v boji narazíš sprintem do protivníka, můžeš ho tím zranit? To je zajímavý. Tohle je taky dobrý. To se naučím. Tak, obratnost. Úskočný. Umožňuje při souboji uskakovat do stran. A však to jsem uměl, ne? Však to mám. Počte tam. OK. A to nevím, Salvik, nevím, jak to pojede na 960 a 500, nevím, právě se ptám, jestli někdo z vás jako už to má, aby jsme ale... Lesy se vám musí hrozně kostičkovat, ne? Že jo, že ty lesy se vám musí hrozně... A když se zastavím, tak to musí být hodně hezky. Že to jako ten bitrate toho streamu to nezvládá, no. Stáhni si optimalizaci, máš to v děsné kvalitě. Co to znamená? Mám všechno na ultra, na streamu to mám taky na max. Nerozumím, co znamená stáhni si optimalizaci. Zase nátepníky budeš střílet z luku? To je pravda vlastně, no. To je pravda, to jsem zapomněl. Nátepníky. To je nějaká chyba, crazy, no, to je nějaká chyba. Zkus dát to zubený kolečko a dát tam ten přihrávač vyskakovací, to by mělo fixnout, aspoň většině to fixlo. Větší bitrate mám 8,5. Prostě to je les, lidi, to je stream. Les nikdy nebude vypadat dobře prostě, jo. A na streamu. To je prostě technická limitace. Ale já myslím, že prostě máme, jo. Můžete ještě ulovit jednoho. Já jsem chtěl tu srnku, to by možná mohlo jako být zajímavé. Že by třeba se triggerl nějaký, ježiš, prostě nemám, jsou strašně těžký prostě. Ale já nevím, něco musím vyhodit, jo. Já prostě něco musím vyhodit, já to prostě neutáhnu. Ty nohovice stojí 1200, jo.
Vyhodíme tady kráskou kůži prostě, no. Ukazuje to 3000 bitrate, no to ukazuje, protože máš 720p. Prostě poslední dobou prostě Twitch začal blbnout a občas to ukazuje, že to 720p. Já vysílám rozhodně na 8,5 a vysílám na Full HD 60 fps. Takže zkus si to otevřít v jiném prohlížeči, zkus se podívat přes Twitch appku, zkus otevřít v tom okně, zkus vymazat mezi paměť, jedno z toho by mělo pomoct a Gčkem crosshair, cože? Jakým Gčkem? Ale jako najdeme srnku nějakou nebo cokoliv a pak přetočíme čas. Mně Gčko nic nedělá. Mačkám Gčko. Mně Gčko nic nedělá. Jsem nějaký zvíře. Je tady někdo, kdo měl 720p a pak to nějakým způsobem fixnul na Full HD? Jako začal to dělat asi před 3 dny tohleto, no, nevíme proč. Říkám, začal to dělat před 3 dny. Nevíme proč. Ale já to prostě přetočím, tady už nejsou zvířata. Ty máš aplikaci taky 720p. A tak já zkusím resetnout stream, jo? Já to zkusím. Zkusím tady prostě něco přehodit, jo? Tak vydržte, za chvilku jsem zpátky. Může se vrátíte. Přihazuju, jo? Vydržte tady 2 minutky, jenom resetnu stream. Lidi na YouTube, sorry, že řeším tyhle ptákovny během streamu, ale tak. Už to jde? A máte Full HD stream teďka? Už to funguje? Už máte Full HD? Všechno v pohodě? A máte super kvalitu? No nice. No super, gratulace. Tak jedeme. Tak jo. Tak super, super, tak fixnu to. Ale přetočil jsem čas, přetočil jsem 3 hodiny čas, hold ten hajzlík, když tak vyhraje, no. Jako tady nehodlám, tyjo, teďka jako dalších 20 minut lovit zajíce, tyjo. Bez tak nemá ani jednoho, tyjo, víš. Bez tak nemá ani jedno, kde je? Počkej, kde je? Tady. Blade, děkuji ti moc za subika, díky moc. Co jsi nastavil? Přehodil jsem prostě záložku advanced nastavení na jednoduché nastavení. Nevím, tam se něco podívalo asi možná.
Tak tady by měl být. Ale králík. Ještě to si bude počítat, ne? To jsem ulovil před 12. Ale nemůžu skákat. Protože mám... Tady. How did the hunt go for you, sir? I did quite well. Look. Show me. Not bad, though. Quite good, actually. For a common blacksmith's boy. Shouldn't there be some reward for the victor? Jesus, the insolence. A serf asking his lord for coin. But never let it be said I'm a pinch purse. Very well, then. Your serf humbly thanks you, my lord. And now come along. Let's go and hunt some real game. Já nevím, co mám dělat s váhou, jo, prostě. Já to prostě neodtankuju, ty věci, co prostě mám na sobě. Jako pro šivenice je fakt těžká, jo. Tak koňskou kůžu zahodíme, no. Jako co mi zbývá. Henry, jsem to stejně nakrát, jsem to někomu ukrát. Pohodě, nespěchej. A dej koně věci, co nechceš. A jo, vlastně, já bych to mohl přehodit na koně. Jsem to úplně zapomněl, že to můžu přehodit na koně. Já jsem blbec. No jo. Já jsem blbej. Děkuju. Já jsem to úplně zapomněl, tyjo. Počkej, to jsem tam měl dát ty. Nice. Prosím, řekněte mi, že jste to neviděli. Řekněte, že jste to neviděli, že jo? Že jste to... že jste to nikdo neviděl. Prosím, že to nikdo neviděl. Nikdo to neviděl, že jo? Je tady někdo v chatu, kdo to viděl? Je tady někdo v chatu, kdo to viděl? Dá se jako v PUBG otevřít nějaký si inventář, aby to ukázalo všechny věci kolem mě? Asi něco. No počkej, tu lopatu chci, ale... To se bude hodit určitě jednou. Budu potřebovat zahrabat někoho nebo tak, nebo vyhrabat nějaký poklad. Takže to se, jak se mi to povedlo? Jak se mi to povedlo? Jo, já jsem to podržel, musím to jenom zmáčknout. Prosím, nesmíjte se mi. Já jsem se takhle narodil prostě, no, tak jako co? Tak. Tak já se beru ještě tu kůži, protože jako tam ta věc může být jako třeba i drahá, no. A otázka je, kde jsem to vyhodil. Asi něco. Takový houby.
Jo, tady. Nice. No, ještě, že to nikdo neviděl, no. To by bylo trapný. Nevím, jestli musím stát u koně, nebo ne. Ale... koňská kůže. Tak. Tak jedeme. Nahoru? Tak co? Už koukáte všichni ve Full HDčku. Hladový jsem, já něco pak s ním. See here, a wallow, and it's been freshly rooted. There'll be boar somewhere nearby, so just like last time, slow and quiet, whatever you do. Možná bych si měl sunat nějaký věci, co? Abych byl quiet. You want to take him down with an arrow? Certainly. Why wouldn't I? You won't kill him like that. Boar is hunted with spears. Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you? Watch and learn. Did you see that? Damn, I'm good. Quiet. So, next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can... Fuck! After him! Fetch! Mount up, Henry. We're gonna chase down that swine! No. Družinkance. Já se pak možná vrátím do Deliverance a podívám se. Come on, Henry! Keep up! Yeah, yeah! Yeah! Whoa, whoa, whoa! Oh, shit! Oblečení, oblečení! Tak. Luk máme. Šip kvalitní. Ty vole! Kámo! Jsi nečekal, co? Jaj. Tak pojď, ty vole, pojď. Netrefil. A mám ho. Oh yeah!
Dej si G, objeví se ti cross. Mačkal jsem G, neobjevoval se mi cross. Trošku těžký. Ne, testíku! Ty vole! Let's have a look at you. Are you injured? Henry, what the fuck happened? You turned up uninvited at some human social gathering. And you took them all? So it seems. God's holy britches! I never knew you had it in you, Henry. Remind me never to get on the wrong side of you. That wound on your head doesn't look good. Not to worry. I'm sure it doesn't look half as bad as it fucking feels. You'll have to help me get back to Rate. Come along then, sir. Je to v pohodě, paralyzis. Dá se dát na klávesnici dobře. Get here, everybody! You, help him! Už spadl po druhý z koně, no. Je to pecka Jacobe, ta hra je dobrá. Lukene, děkuji ti moc za subika, díky moc. Achievement nový přítel, takže budeme kámoši s ním. How is it possible, Ratsy? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead. And to think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, thank you, sir. Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Well, don't just stand there, lad. Pour us a drink. I'm sorry to interrupt, sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it. I'm sorry, sir. Your vassal Smill is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards. And bring me their heads! Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Skalitz. There can't be 2 men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. As you command, my lord. How soon can you leave, Bernard? Soon as the men are ready, sir. Good. Wait in the courtyard for Henry. And, give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. He'll need it. Thank you, sir. Thank you. Well, go! I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. Ano, budu streamovat celý den dneska, celý den. Až do večera. Tak. Zároveň
pro fanšmakery nejenom streamuju, ale i nahrávám. Takže uvidíme se u dalšího dílu na YouTube, lidi. Uvidíme se u dalšího dílu. Tady restartuju nahrávání.